Na řadě jsou Minuty regionu, pojďte se podívat, co je nového. Máme další detaily ke zřícení mostu ve Studénce. Uvidíte patchworkové skvosty a také florbal. Policie zveřejnila další detaily k havárii mostu ve Studénce, o kterém se mluví jako o největším vlakovém neštěstí v historii. 400-tunový kolos, který se zřítil, totiž na 9 bodech podpíraly jen dřevěné desky a kolíky. Sami kriminalisté mluví o tom, že něco podobného ještě neviděli. Most, kvůli kterému zemřelo 8 lidí a další desítky byly zraněny, byl špatně zajištěn. Ležel totiž na dřevěných špalcích. Znalci kroutí hlavami, jak se vůbec něco takového mohlo stát. Jak když jsem poprvé spatřil ty špalíky, tak jsem tím byl hodně překvapen. Očekáváme, že začátkem roku 2009 budeme znát výsledky znaleckého zkoumání. Společně s těmito fakty jsou teď ve hře i další obvinění. Zatím jsou trestně stíháni dva zaměstnanci z firmy Begl a Krýzl, která most opravovala. Teď ale policie nevylučuje ani to, že vina může padnout i na pracovníky krajského úřadu, který měl stavbu hlídat, nebo lidi ze společnosti ODS dopravní stavby Ostrava, jež zakázku od kraje dostala. My jsme o žádném problému se statikou mostu nevěděli, že jsou tam problémy, jsme našim subdodavatelem byli informováni, ale skutečně jsme jak si k těmto problémům sdělili subdodavateli, že on je zodpovědný za posouvání mostu. Doprava ve Studénce je stále komplikovaná. Jediným přejezdem tady denně projíždí 8 tisíc aut. Na přejezdu se situace stabilizovala, dá se říci, že řidiči již vědí, že tam naši strážníci dohlížejí na ten provoz. Základy 3 nových pilířů pro most už stojí. Hotový by měl být před prázdninami. Lenka Rauerová, RTA Ostrava. Teď se podíváme do Stonavy na Karvinsku. Víte, že se do školních lavic vrátili dospěláci a navíc v pokročilém věku. Našli ale odvahu znovu se učit a jde jim to. A jejich aktuálním přáním je poslat novoročenku e-mailem. Produktivní věk mají za sebou, přesto opět chodí do školy. Chtějí umět to, co jejich děti a vnoučata, pracovat s počítačem a internetem. Vždycky, jak napíšem to heslo, tak mi to vyskočí ven. Tak a dejte si to přihlásit. Pravo od toho. Super, jste tam, jo? Pro většinu je to dřina. Dospělí lidé se totiž obávají, že mohou něco zkazit, že to trvá trošku déle. Nevzdává se ale nikdo, i když důvody jsou různé. Děcka by to taky schválují a říkají, mami, ty jsi in. A je to zdarma. Školné totiž hradí obec, aby zlepšila komunikaci s občany. My máme informační internetovou síť, ale zrovna tato skupina našich lidí, důchodci, předpokládám, dosud jí málo využívají, určitě se to zlepší. Kdo kurz úspěšně dokončí, tomu dokonce radnice k Vánocům nadělí bezplatné internetové připojení. Dana Bělecká, RTA Stonava. V Moravskoslezském kraji přibylo od ledna do konce září 608 obyvatel a v drtivé většině to byli novorozenci. Za to máme nejvíce rozvodů z republiky, 3042. Rozsáhlé popáleniny utrpěla ve středu večer při požáru rodinného domku v Ostravě Kunčičkách 70-letá žena. Druhá obyvatelka se nadýchala z plodin a skončila v nemocnici. Kapr k tradiční štědrovečerní hostině podraží v kraji až o 9 korun za kilogram, a to kvůli vyššímu DPH. Když se řekne patchwork, každý, kdo trochu rozumí ručním pracem, si vybaví jednu z nejsložitějších a nejpracnějších technik, které vůbec existují. Ve Frýdku Místku se teď můžete podívat na opravdové skvosty takto vyrobené. Energetická deka. Označení, kterým patchworkářky z Pobeskydí rozhodně nešetří. Do přikrývky prý přenáší vlastní energii. A není divu, když nad sešíváním jednotlivých kousků látek stráví i 2 roky. Tak tomu bylo u 53-leté paní Podolské. Patchworku neboli záplatování se věnuje už přes 20 let. Nemůžu jít kolem obchodu, kde se prodávají látky. Aspoň půl metra nebo 10 cm si koupím. Hodnota deky, která je celá šitá ručně, se pohybuje kolem 15 000 korun. Na prodej ale není. Když ušiju deku, tak těžko se s takovou deku loučím. Ruční deku bych nedala nikému, to tak do rodiny. V kině Nová scéna Vlast je k vidění na 300 exponátů. Dek, polštářů nebo různých drobností, jako je tato antistresová kostka. To prostě úplně báječná věc. Z ničeho neuvidíte druhou kopii, všechno je originál, takže to je na tom to nejkrásnější. Historie patchworku se datuje vlastně už do starého Egypta. Je to staré tak jak textil. Po 12. prosinci, kdy výstava končí, budou některé exponáty prodejné. Lenka Rauerová, RTA, Frýdek Místek. Čeští florbalisté dokončili základní skupinu mistrovství světa v Ostravě ve velkém stylu. V posledním utkání včera porazili Itálii 12-2 a v pražském semifinále je čeká Finsko.
Zápas proti slabším Italům se podle očekávání proměnil v českou exhibici. Domácí byli ve všech směrech lepším týmem, soupeře vůbec nešetřili a tak skóre narůstalo. Zastavilo se nakonec na poměru 12-2. Dnes se Češi přesunuli do Prahy, kde jim v cestě do finále stojí Finsko. Skončila nad očekávání skvěle, protože jsme odehráli hlavně perfektní zápas proti Švédsku před zaplněnou halou. Papírové předpoklady v Lotyšsko, Itálie, Rusko porazili jsme, takže teď se můžeme těšit jenom na semifinále proti Finsku. Z minut regionu je to všechno, těším se s vámi opět na viděnou.